Nápad Libuše se nevzal, nápad Libuše se nabízí, ne? Libuše se prostě musí hrát. Stvárňovat Libuši se nedá jen tak s někým. Libuše se musí stvárňovat s člověkem, kterému věříte jako bytostné součásti toho tandemu tvůrců, kteří to dílo provádějí. A je teda pravda, že úplně tak hladce to nešlo, protože jsem ze všeho nejdřív byl poslán do patřičních mezí. Byl to Jakub, tě přesvědčil? No samozřejmě, že to byl Jakub. Jedině Jakub, protože tam existuje ta důvěra v to, že ten výsledek bude naplněn nejenom poctivou prací a porozuměním, ale čirou radostí. Problém u té Libuše je, že posluchačstvo a celá veřejná obec si představuje, že ta Libuše musí tu Libuši zpívat, jako kdyby byla z mramoru vytesaná na nějakém podstavci na Alšově nebo Dvořákově nábřeží. Samozřejmě, že tam jsou fanfáry, samozřejmě, že tam je velký zvuk, velké sbory, velké jásání, ale to srdce toho díla je to, ta lidskost té panovnice, která dovede převrátit nebezpečný válce nasvědčující dění do míru, harmonie, balance a ještě ta perspektiva do budoucnosti. Možná to nejvíc, co to pro dnešní dobu může znamenat, je to moudré, uklidňující poselství. Myslím, že kdyby se hrála častěji, tak bychom se mohli dočkat i nějakého více ženštějšího přístupu v souvislosti s dnešní dobou, protože tam je ta žena jako Libuše vyzdvihována a ceněna velmi vysoko. Je to panovnice, je to člověk, který vede tu společnost, která jde příkladem té společnosti, všichni k ní vzhlíží. Neviděla bych v tom nějaké silné feministické vodítko, ale to, jakým způsobem ta žena může té společnosti přispět, jak jí může být nápomocná, takové to zrcadlo té dnešní doby. Věřím, že Přemysl je typ člověka, kterým by člověk měl chtít být. Vůdčí typ, ale přitom přirozený, vstřícný, chápavý. Hodí se k Libuši rozhodně, protože si ho vybrala, tak to musí být správně, protože Libuše má vždycky pravdu. No, Kaška s Libuší, krom toho, že vidí do budoucnosti, tak mě nic nenapadá. Ten titul je adrenalin pro všechny. Už jenom proto, jak se všichni hrozně ptají na Libuši, tak člověk kolem toho musí hrozně mluvit a možná by bylo někdy lepší kolem proč toho nemluvit a prostě to nastudovat a udělat. Tento pořad vám přináší ČES. Čistá energie zítřka. Generální partner festivalu Pražské jaro. Prague and the Czech Republic. It is one of the most beautiful places in the world. So try to come. You will love it.